Dobrý den, vítám vás u dalšího šapeťáckého extempore, kde uvidíte další věc, kterou společně zkoušíme, a to je modelovací hmota. Pojďte se podívat. Takovouhle krásnou modelovací hmotu zkoušíme. Jmenuje se to Wonderful Desert. Moje brutální angličtina. Je to od věku 3+, a dají se z toho míchat různý barvy dohromady. Je to lepší než nějaký jiný modelín. Dělám muffin, pokud se mi to povede. Dělala jsem tohleto, ještě jsem to nerozbila, to kafe. A potom jsem ještě udělala dort. Já jsem z toho udělala meloun. Potom takovej ledek. Hodně líbí a vytvořila jsem si takhle tenhle výveru. Čajovej pytlík a tady ten dort a teďka si chci udělat kakao. Kačenko, líbí si to hodně? Jo. A co pak jsi si udělala pěknýho? Muffin a dort.